S finanční nejistotou způsobenou letošní koronavirovou krizí se potýká nejen řada domácností, ale také města a obce. Problémy jsou především na příjmové stránce kvůli celkovému zpomalení ekonomiky. Města proto ve svých výhledech a přípravách rozpočtu na příští rok stojí ve složité situaci. Při tvorbě rozpočtu se především potýkáme s absolutní nejistotou na straně příjmů, protože nikdo neví, jak se budou vyvíjet daňové příjmy státu a jaké případné další úlevy stát poskytne, protože se to pak projeví i v tom, kolik bude moci přerozdělit vlastně do rozpočtu obcí. My raději počítáme s nějakou tou horší možnou variantou. Bohužel se ty predikce neustále zhoršují, takže zatímco ještě po jarní vlně covidu jsme počítali s tím, že vystačíme na všechny plánované akce pouze s tím, že třeba pár investičních akcí časově trošku odsuneme. Nyní se ukazuje, že budeme muset dát jednoznačně přednost akcím, na které máme nějakou dotační podporu, což v případě Chebu je především výstavba nové lávky na Švédský vrch, zateplení a rekuperace na třetí základní škole, přírodovědné centrum DDM Sova a také vlastně rekonstrukce učeben na některých základních školách. Teprve pokud pokryjeme tyto výdaje, tak půjdeme cestou vlastně dalších rekonstrukcí, ať už se to týká rekonstrukcí ulic, jaksi městských bytů a tak dále. Takže nacházíme se ve svízelné situaci, určitě i v průběhu roku budeme muset přijímat další rozpočtová opatření dle toho, jak se bude situace vyvíjet. Přesto se městu Cheb podařilo v poslední době získat příslib financí, se kterými už příliš nepočítalo. Jsou to vlastně dva dotační projekty, které souvisí se vzdělaností, což mě jako bývalého učitele velmi těší. Jednak vlastně má vzniknout nové přírodovědné centrum u Domu dětí a mládeže. Jeho součástí mají být vlastně nejenom nové skleníky, laboratoře, chovatelská stanice, takže se tam výrazně rozšíří možnosti působení hned pro několik kroužků, které DDMSova organizuje. A tou druhou aktuální dotací je vlastně dotace z Restartu, kdy dvě naše základní školy, konkrétně druhá a šestá základní škola, získali každá přibližně 15 milionů na další rozvoj své činnosti, především na dovybavení odborných učeben, jejich přestavbu, ale také třeba na školení učitelů. Město také vydalo značné částky na zmírnění dopadů koronakrize pro obyvatele, místní živnostníky a firmy. My už jsme na jaře vlastně z rozpočtu města věnovali na podporu ať už občanů nebo podnikatelů více než 25 milionů korun. Přiznejme si, že ty další možnosti úlev jsou velmi limitované právě vývojem rozpočtu. Nicméně chceme trošku podržet podnikatele, kteří mají pronajaté nebytové prostory od města. Sice i oni obdrží určitou subvenci od státu, ale rádi bychom jim ještě i v téhle podzimní vlně snížili nájmy alespoň o část těch předpokládaných výdajů, abychom jim umožnili přežít a udržet si ty nebytové prostory obsazené. Opatření se slevami zatím firmám i jednotlivcům určitě přišlo vhod, protože ke konci října oznámil ukončení z důvodu krize pouze jeden nájemce. Jaká bude situace z dlouhodobějšího pohledu je ale nejisté. Většina opatření ze strany státu bude mít na rozhodování podnikajících subjektů mnohem větší dopady.